Komfortní dětské sandály Alpine Pro Dizzlow jsou kvalitním modelem dětské letní obuvy, se kterou se nemusíte obávat vyrazit se svou ratolestí i na další výlet. Sandály jsou vyrobeny z kvalitních pevných materiálů. Vymykají se řešením krytí s komfortní podšívkou v oblasti celého nártu, které je navíc prodyšné díky použití síťoviny. Gumičkové sešněrování nártu se dobře přizpůsobí pohybovému rozsahu. Ideální zafixování zajistí přeska na suchý zip přes nárt a na patě. Oblast kotníku je příjemně polstrována.